Čaučičky, z toho nového videjka. Rozhodl jsem se, že každý den vydám 2 videa, akorát, že úterý, pondělí, středa, pátek nevydávám 2 videa, ale jenom jedno. Tohle je můj plán a my dneska si otevřeme tyhle třetí wrapboxy a dáme si jednu hru. Za každý kill, co dám, tak si otevřu jeden wrapbox a jako jdeme na to. Max můžu dát 5 killů a za těch 5 tak si otevřu jenom ty 3, protože víc jich prostě nemám. Nejsem instantní milionář. Ale možná si otevřem 4, protože budu mít klíče ještě. Ale to si nemyslím tak moc. Takže jdeme na to. A třeba to úplně prohraju na instantní prohru. To se taky může stát. Takže tak. A my rychle jdeme na to. Hop, hop. Zdálo se mi to, nebo to spamuje? Yes. Yes, sir. Promiňte, že moc mluvím. A tento den před rokem. Tak, ukažte fotku nějakou divnou. Jo, tak to je nějaká blbost. Tak. Promiňte, a dali jsme 2 kily. Jo, takže 2 české, já se to říkal. Tak jo, první. Pojď. Já mám vlastně nějaký wrapery, ale nedával jsem si na to. Ukažte ten wrap. Ten je hezký. Ten si nechám. A ještě jednu. Úplně ten stejný, akorát, že na soudku. Wow. Tohle se nám rozjíždí. A to je mega hezký. Tak. A vyhoďte odběr. Nezapomeňte sdílet, dejte like a čaute!